Přátelé, kamarádi, casual nerdi, vítám vás u dnešního videa, kde se spolu podíváme na mikrodron Hubsan Nano Q4 Cam Plus H002. Je to mikrodron, který tedy ani nevím, jestli se u nás dá objednat. Já jsem ho objednával z Číny a vím minimálně o dvou místech v Číně, kde se dá objednat. Linky najdete dole pod videem. Tenhle dron, nebo na tenhle dron jsem přišel tím způsobem, že o něm psali nedávno na TechNetu. Jak pravděpodobně mnozí z vás vědí z mých týdenních casual news, které najdete tady, tak jsem pravidelným čtenářem webu TechNet. Před časem tam měli porovnání 5 mikrodronů do 2000 korun, přičemž tenhle ten s cenou někde mezi 500 až 600 korun, záleží na kurzu dolaru plus konkrétní ceně na konkrétním obchodě. Mají ho jak na Aliexpressu, tak na dalších čínských webech. Tak vyhrál, co se týká kvality videa, co se týká ovládacích možností, toho, jak je ovladatelný a tak dále. Takže pojďme se spolu podívat, co všechno dostaneme v balení u dronu Hubsan H002. Jak je vidět, tak na středně velké nebo menší krabičce je nahoře vidět přímo ten dron. Krabička se jednoduše otevře, šlo to takhle jednoduše, protože už jsem s ním týden lítal. Následně máme takovou platformu, na které je dron přidělaný gumičkami a poté máme bílou platformu s ovladačem. Tady prázdná krabička, ještě v ní byl návod, který tu někde je. Pod ovladačem, já jsem ho tam vrátil. Návod, čistě, rychlý, jednoduchý, krabička k ničemu. Malý ovladač, který je na 2 3AA baterie. Ovladač je poměrně jednoduchý, dron by se měl ovládat stejně jako standardní velké drony, tedy levá páčka je plyn, nebo jakoby úroveň jakoby výšky, doprava doleva odtáčení dronu a směrovka vyloženě pohyb dronu. Dále zde potom máme trimující tlačítka dopředu dozadu, aby dron mohl letět, spouštěcí tlačítko. Tlačítka jsou mačkací, přičemž ještě mají dlouhé polohy. Když se trim doprava doleva podrží dlouze, dron začne natáčet. Když se zmáčkne pravé tlačítko, dron by měl dělat fotku, to jsem popravdě ještě nezkoušel. A když se dlouze podrží levý joystick, tak by dron měl přejít do stylu, kdy je schopný dělat flipy. To máme ovladač, který tedy jako do ruky, do mých obrovských medvědích hrát je řekněme menší, ale dá se na něj zvyknout, zase jako je relativně ergonomický. Na něj se dostaneme za chvilku. Pak máme samotný dron, který se takhle vyhodí z gumiček. Pak už se postaví vedle. Následně jsou tady nějaké příslušenství, přičemž příslušenství jsou 4 náhradní vrtulky, které už jsem všechny zneužil, a nabíječka přes USB. Tak, taky víceméně nepotřebujeme. Nabíječka přes USB se teda z jedné strany strká do standardního USB a z druhé strany se dron nabíjí přes proprietární konektor. Bohužel jiný způsob nabíjení není. Na samotném dronu najdeme v přední části kameru, která je pevně uložená. Ze spodu najdeme v levé části možnost pro uložení mikrokarty, vyloženě ze spodu spouštěcí tlačítko a to je víceméně vše. Pak máme ramena s motory a tak, ale to asi v tenhle moment není důležitý. Dron je potřeba nakalibrovat. Přesné informace o kalibraci jsou v návodu. Poté, co se spojí dron s ovladačkou, tak je potřeba je ještě vložně napárovat, tedy plyn dát nahoru, ozve se pípnutí a dolů, ozve se druhé pípnutí, dron přestane blikat. Dobré by také bylo v tenhle moment, už jako když jim je přidáme, tak dron už se snaží zlétnout. Dobré je také při prvním použití jej nakalibrovat, což jestli si dobře pamatuji, tak je úplně má páčka plně doleva a začít mačkat levý, pravý. Ale mám ten pocit, že jakmile máte jedno nakalibrováno, tak už vás to nenechá. Dron by se měl rozblikat a měl by po čase přestat blikat, čímž by mělo být jasné, že je nakalibrovaný. Což už se mi tady nepovedlo. Jak vidíte, vrtulky už mám pěkně jako zvohybaný. To už jsou i ty druhý. Ale dají se objednat samozřejmě z Aliexpressu, odkud jsem objednával já náhradní vrtulky, kdy stojí asi $2, 5 kompletních sad vrtulek. Tak a teď si tady podíváme na letecké možnosti. Nejprve tedy ještě dron vypneme. Vložíme paměťovou kartu, kterou tu mám připravenou. Tak. Znovu zapneme. Počkáme, až se chytí OLEDčka. Se synchronizujeme. Tak, a jak jsem říkal, máme možnost buď to fotky, vyzkoušíme. Tak, teď by to pravděpodobně mělo vyfotit mě, jak se natáčím, respektive kameru, jak mě natáčí. Ještě si děláme selfiečko s ním, vyzkoušíme. Tak, a vysílačka dvakrát pípla. Co se natáčení týká, dlouze podržet trimovací tlačítko. A jak vidíte, rozblikaly se červená světla a rozblikalo se světlo nad paměťovkou. Co se týká světel, tak modrá světla značí předek, červená značí zadek. Já si to otočím tak, abych to měl jednodušeji na pochopení, respektive otočím to na sebe, abych mohl použít záběry. Tak, jak jste pravděpodobně pochopili, tak dron je poměrně hlučný. A jakmile do něj drcnete, letí k zemi jako švestka. Velice nedoporučuji s tímto dronem lítat venku. Lítal jsem s ním venku. Víceméně v podstatě jenom venku. A skončil u sousedů, půl hodiny jsme ho hledali v poli, trefil jsem několik stromů, spadl jsem z obrovských vejšek, 3krát jsem se modlil, že skončil na střeše. Problém je v tom, že jakmile se dostanete trošku do nějaké výšky, kde i když máte pocit, že nefouká vítr, tak vám ho okamžitě začne odnášet a je to prakticky neovladatelný. Dron se ovládá poměrně v pořádku z hlediska směrovek. Velký problém z mého úhlu pohledu, jakožto pro neskušeného letce, je ale regulace výšky. Ten joystick je takovým způsobem zvláštně se ovládající, protože ten dron má přece jenom velice malou baterku. Je tam problém v tom, že vy neustále potřebujete jemně přidávat, abyste se udrželi na hladině. Ale zároveň je velký problém v tom, že vás to nenechá úplně jemně přidat. Vás to buď to nechá přidat hodně, anebo vůbec. A úplně stejný problém s tím ubíráním. A úplně stejný problém s tím ubíráním je i z hlediska přistávání. Jak jste si asi všimli, tak jako úplně není nejjednodušší s ním přistát. Když už jsme takhle v nějaké výšce a když s ním chci přistát, tak samozřejmě pokud jsem přímo u toho a ta výška je fakt malá, tak se to dá, ale pokud vyletíme, řeknu, tady téměř ke stropu, tak a když se s ním pokusím přistát, tak je to prostě jak švestka, protože to neodhadnete. Od určité hrany Je to jak švrstka. Když se pokusíte přistát jemně a před cílem trošičku přidat, tak on se dotkne země a vystřelí tak nahoru, že už vám zase letí fakt vysoko. V tomhle je jemně nedovychytený, ale to je v podstatě asi jediná výtka, kterou vůči němu mám. Co se kvality videa týká, tak... jak pravděpodobně za chvilku uvidíte, kamera je 480p, což je čtvercový formát, poměrně málo kvalitní, ale na dron za 500 korun si myslím, že je plně dostačující. Pokusím se přidat i některé záběry zvenku, což tedy nevím, jestli budu mít k dispozici, ale venku, pokud je dobrá světelnost, ty záběry jsou velice pěkné. Teď si tedy ještě ukážeme to ovládání. Jak už jste se asi všimli, tak, nebo jak už jsem již vysvětloval, tak takhle se přidává plyn levou páčkou a pravou je směrovka. A se tedy s ním takhle jemně hýbat, přičemž ten směr je regulovatelný poměrně přesně. A jak už jste se asi všimli, s regulací výkonu mám poměrně potíže. Další možnost takoby ovládání je otáčení, přičemž tam já mám problém s prostorovou přestavivostí. Jakmile já ho otočím, tak si přestanu uvědomovat, jak musím hýbat směrovkou, protože v ten moment je vlastně předek někam jinam. A trošku s tím bojuju. A pak se od někaď vymotat je celkem problém. Další věc, kterou bych chtěl u tohoto dronu vyzdvihnout, je jeho robustnost. Na to, z jakých výšek jsem s ním spadnul, co jsem s ním všechno naboural, tak já se divím, že ještě furt lítá. Má teda vyhozený jeden motor, vrtulky jsou totálně v háji, je úplně špinavý, ale žije a lítá. A útočí na mě. Já jsem s touhle investicí naprosto spokojený a myslím si, že kdokoliv z vás by s ním byl spokojený taky. Za mě, jako pro začátečníka, výborná koupě. Co bych ale ještě chtěl říct, je, že tenhle dron už se nevyrábí. Tenhle dron se už jenom doprodává a je to velká škoda, protože je velice povedený. Společnost Hubsan ale dělá spoustu jiných dronů takovéhle velikosti a nevidím důvod, proč by neměly být stejně jako funkční. Já jsem si s ním užil spoustu legrace, věřím, že si s ním ještě spoustu legrace užiju. Takže co bych chtěl říct závěrem. Hubsan H002 je výborný stroj pro začátečníky. Myslím si, že na naučení a na vstup do 3D prostoru je úplně super. Není to ale žádná velká modelařina, je to prostě jeden plastový kryt, uvnitř je jeden tištěný spoj, taková baterka a 4 motory. Takže co se modelařiny a dronařiny týká, není to samozřejmě nic převratného. Drahým dronům se to, nebo vrtulníkům se to samozřejmě rovnat nemůže, ale takhle na vstup, na hobby lítání, jenom pro srandu, na naučení se si myslím, že fantastický. Za tu cenu perfektní. Hubsan už je bohužel tedy nedělá, ale dělá spoustu jiných modelů, u kterých si myslím, že není důvod, proč by neměly být podobně dobré. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že jste si ho náležitě užili, že vás to třeba inspirovalo k tomu pořídit si vlastní mikrodron. Pokud ano, určitě mi to dejte vědět dolů do komentářů, dejte video like nebo dislike, samozřejmě dle vašeho. Pokud byste chtěli vidět má další videa, tady naleznete sérii jménem Casual News, tedy kdy každé pondělí schrnu novinky z technologického světa za poslední týden. Tady najdete nějaké další video, například jak blbnu na sněhu nebo tobogán nějaký, něco se určitě najde. Mějte se krásně a těším se u dalšího videa. Nashledanou.